Výroba lahůdek. Lahůdky jsou považovány za potravinářské výrobky luxusního charakteru. Jejich výroba se pohybuje na rozhraní mezi průmyslovou výrobou a stravovacími službami. Jsou charakteristické velice širokou nabídkou sortimentu a všeobecně nízkou údržností, což znamená, že mají krátkou dobu spotřeby a tím pádem spadají do kategorie rychloobrátkového zboží. Lahůdky jsou ve většině případů určeny k přímé spotřebě, tedy ve stavu za studena. Jsou často podávány bez další tepelné úpravy. To má za následek jejich krátkou dobu spotřeby. Z důvodu přímé spotřeby se kladou na výrobu vysoké hygienické nároky. Lahůdky tedy spadají do kategorie epidemiologicky rizikových potravin, u kterých nejčastěji hrozí některé z alimentárních onemocnění. Moderní trend vyžaduje co možná nejdelší dobu spotřeby, která se může prodloužit použitím některých konzervantů. Konzervanty jsou čím dál častěji součástí většiny lahůdek. Pro lahůdky je také charakteristické to, že při jejich přípravě převažuje ruční práce nad strojovou. To vyžaduje vysokou manuální zručnost pracovníků, na něž však nejsou často kladeny žádné zvláštní nároky na vzdělání. Výrobci lahůdek mívají především regionální význam oproti jiným oborům v potravinářství. Příručka pro výrobce lahůdek, kterou vydalo Ministerstvo zemědělství, rozděluje lahůdky do několika kategorií. Tou první obsáhlou kategorií jsou saláty. Saláty se rozdělují na saláty s obsahem surovin živočišného původu, jakými jsou maso, uzeniny, ryby, sýry a podobně. Dále pak saláty s převažujícím obsahem surovin rostlinného původu, jakými jsou zelenina, ovoce, luštěniny, obiloviny, těstoviny, texturované rostlinné bílkoviny. Třetí podskupinou jsou saláty majonézového typu, obsahující fermentované suroviny, jako sýry, jogurty a jiné mléčné výrobky, zeleninu či maso. Poslední podskupinou jsou saláty bez majonézy s olejovým dressinkem nebo s dressinkem na bázi fermentovaného mléka. Další skupinou jsou pomazánky, krémy a pěny. Ty se rozdělují podle použité hlavní suroviny na tvarohové, sýrové a s obsahem masa a uzenin. Třetí skupinou je kusové zboží. Mezi kusové zboží řadíme obložené chlebíčky, plněné bagety, sendviče, aspiky, šunkové závitky v aspiku, vejce v aspiku a podobně, ruské vejce a jiné kombinované výrobky, studené mísy na zakázku a vaječné a masozeleninové huspeniny, mozaiky a rosoly. Poslední skupinou lahůdek jsou nakládané marinované uzeniny, které jsou současně brány jako mastný výrobek. Nakládané marinované sýry, výrobky z marinovaných, solených a uzených ryb, z rekonstituovaného rybího masa, známého pod názvem surimi, a z masa vodních živočichů, korýšů, mlžů a podobně. Tato skupina se rozděluje na podskupiny studené marinády s obsahem podílu rybího masa pod 60%, teplé marinády, včetně závitků v rosolu a pečenáčů,
s obsahem podílu rybího masa pod 60%, saláty, pomazánky, pěny a ochucené majonézy. Rizikovost lahůdek vychází z jejich charakteru. Jsou určeny k přímé spotřebě, bez tepelné úpravy, což vyžaduje velmi přísnou hygienu a správnou výrobní praxi, neboli HACCP. Je velice důležité dodržovat teplotní řetězec při výrobě i distribuci. Teplotní řetězec musí být zajištěn chladírenskými teplotami. Nejvyšší riziko lahůdek představují mikroorganismy. Nejčastěji vegetují na lahůdkách psychrofilní bakterie rodu Salmonella, Escherichia, Listeria a jiné. Dále pak plísně rodu Aspergillus, Penicillium, Fusarium a Mucor, nebo také kvasinky rodu Candida, Cryptococcus či Trichosporon. Výrobní proces lahůdek se skládá z několika dílčích operací. První operací je zpravidla příjem surovin. K příjmu dochází na příjmové rampě na základě dodacího listu, podle něhož kontrolujeme počet kusů dodaných surovin, datum minimální trvanlivosti, datum spotřeby, celistvost obalů, cenu a podobně. Následuje operace skladování. Suroviny se skladují podle charakteru a nároků na skladování. V suchém skladu se skladují potraviny bez větších nároků na skladování. Dále jsou sklady vybaveny prostorem pro chlazené a mražené potraviny či obalový materiál. Třetí operací je příprava surovin. Příprava je závislá na receptuře daného výrobku. Suroviny se zde krájí, melou, míchají, váží a podobně. Po přípravě následuje kompletace. Při kompletaci dochází k tvorbě konečného vzhledu, chuti a ostatních vlastností výrobku. Balení výrobků je předposlední operací celého procesu. Nejčastěji se lahůdky balí podle kusů nebo gramáže do plastových přepravek, vaníček, kelímků či sáčků. Poslední operací je skladování a expedice výrobku.